Takže ahoj lidi, vítáme vás u mýho nového videa a protože mi nechce, aby mi vyšel vidět obličej, tak tady ukazuju zase tuhle panenku, moje nejoblíbenější, protože dokáže všecko, tak teď ti samozřejmě odhodíme. Jo. Tady mám tuhle která se mi úplně nelíbí, jo, takováhle. Samozřejmě ty culíky jsem jim dělala já, jo. No a chci vám jako něco trochu zaspívat, ale ne asi dneska, tady mám i kluka. Komu se líbí ten kluk, tak ať mi dá like a odběr a napíše do komentářů. Prosím, já to fakt chci vědět, mně se třeba hrozně líbí. Tady tu baletku nejznámější, kterou už jsem vám ukazovala a takhle baletí, no. Ráda baletí. No a vlastně mám tady takhle haldu pananek, jo, takhle malinkou, jako ségry haldu pananek, jo. Tady je hezká panenka, ne jako moc, ale jo. Takže tohle asi bude všecko, tak lidi nezapomeňte dát like a odběr a ten zvoneček, prosím. Tak ahoj!